Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa Kultu jehněčího a dneska tady budeme kultistovat. Co jiného také budeme dělat, dámy a pánové, náš gang se rozrostl, taky jsme se museli pojmenovat, jmenujeme se Klub Přátel Česneku, těší mě. Máme spoustu víry, máme spoustu zdraví, máme spoustu všeho možného, nové budovy, kde naši kultisté mohou spát. No a taky jsme si odemkli jednu možnost, je fyzicky obětovat, což by nám mělo dát trošku více síly, nevím, jestli to zvládnu, protože se k těm malinkatým roztomilým tvářičkám úplně krásně, já mám spojení s nima. Zároveň jsme to taky propojili s Twitchem, to znamená, že třeba tady Veník 02, jeden z člověků na Twitchi, nemyslím, že to byl ani odběratel v tu dobu, a takže teďka ho tady máme, budeme nabírat i další, bohužel nemáme dost posteli, jak tak na to koukám, ale co máme je další gang, kterého indoktrinujeme tak, jak to jenom půjde, takže já se zase podívám tady do odběru předplatitelů na YouTube, dámy a pánové, já vám strašně děkuju, že tady platíte sobě i na YouTube, no vy jste úplně neuvěřitelný. Budeme brát zase jednoho z nových a jednoho ze starších, takže teďka to bude Lexuskan. OK, děkuji ti, Lexuskan. Díky ti za tvé členství a zvolíme ti teda formu, kterou nikdy nezapomeneš, budeš Ryvoslav. Seš skeptik. Napiš mi něco skeptického do komentářů, budu moc rád, děkuji. Vítej, no akorát ti budu muset postavit nějakou postel, protože asi z toho nebudeš mít radost. A právě radost našich kultistů je velmi důležitá. Nicméně to nebude úplně easy, protože nám dochází suroviny, vytěžili jsme, co jsme mohli. Je tady už jenom pár věcí, které musíme pozbírat, tohle je zrovna jedna z těch, které bychom měli. Jsem oflákl tady na zem. Takže bychom se měli vydat do dalších misí, abychom nazbírali nějaké ty pořádné další suroviny. Dokonce jsme dostali nový level, takže já pozbírám další věc. A tady tohle se mi strašně moc líbí. Tady tohle je démonický summoning circle, pomocí kterého bych mohl nechat jednoho followera, aby mě mohl následovat. Já teďka nevím, jestli ho budu kvůli tomu muset zabít, ale já jsem připraven udělat mnoho věcí. Takže, teďka ještě půjdeme do další části, než se půjdeme vydat na misi, otevřelo se nám toho hromada. V tuto chvíli, dámy a pánové, máme celkem dvě místa. Maják, kde můžeme nakupovat, protože maják přivolal spoustu nových lidí. Můžeme si dokonce vybírat za 10, bohužel teďka je to vyprodáno, nové. Moment, můžu ukázat tenhle strom? No a už máme dřevo. Pozbíráme jim jejich víru, oni by chtěli, aby jsem jim donesl speciální krystaly, ale to dělat nebudu. Těch questů tady máme poměrně hodně a máme dokonce získat reward, protože jsem někoho poštěstil a teďka musíme nachytat ryby. Ano, dámy a pánové, i rybaření je tady ve hře. Stačí se nám postavit přímo zde. Co je tohle? Vaše máma, dámy a pánové, já si myslím, že jakožto kultisty budeme sbírat jenom vás. Je to víceméně velmi jednoduché, musíme udržet tady ten háček, tu návnadu ve správném místě a pokud nachytáme ty dobré věci, počkej, ale tak tady tuhle velkou maminku potřebuju chytit. Pojď. Ne, oni to vzal ten malý zmetek. Dobrá, to nevadí, hlavně musíme zajistit, ať neuplave, dobré, to jsou nějaký tuňáci, či co to je. Já potřebuju hodit daleko, ať to chytne ta velká. A zase to sežrala ta malá potvora. Tak ale teď už je to ta velká, teď už není žádná jiná, která by tam byla poblíž, takže pojď, tak pojď. OK, ta je velká, ona se fakt ale pere. Oproti ostatním, tahle zuřivá, a mám to okto. A to znamená, že já teďka můžu dát tady tuhle okto tomuhle cápkovi, který je ryba. Já nevím, jestli to nějaký kanibalismus, ale to, on říká, ty jsi donesl okto, to je skvělý, dám ti další panílek. Co to sbírám? Nemám nejmenší tušení, už mám dva, ale chci to. Ne, já to nechci, já to potřebuju fyzicky. Takže mám dva. A jakmile nazbíráme další, potřebuju lobstra a potřebuju i squid. My jsme teda našli okto, OK. Teď tady žádná není. Můžeme si kupovat další kartičky. Ty kartičky jsou fakt fajn. Třeba tady tohle je, že když máchnu zbraní, tak vystřelím projektil. Aktuálně mají slevu, víte co, tak já si to koupím. Kartička se nám bude velmi hodit. Hands of Rage. A pak tady máme ještě jednu. Já je vykoupím všechny a budeme doufat, že se nám obnoví ten shop, protože ten cápek už tady má tuhle záležitost už pěkně dlouho. A taky vám musím ukázat ještě jednu záležitost, my se můžeme podívat do Lonely Shack. Máte chuť zahrát si Gwent? Ne? To je dobře, protože tady Gwent není, ale je tady něco podobného. Jsou to kostky. A my si teda půjdeme zahrát s tímhle zápkem, vsadíme se o 10 coinů a půjdeme si zahrát. Tahle hra je velmi jednoduchá, v podstatě je to o tom, že máme 3 sloupce každý, teda promiň, 3 sloupce a 3 řádky. A sčítají se nám ty sloupce, já hodím kostkou a padla mi trojka. Vzpomínáte si na Rimra, tohle bude přesně ono. Já si musím vybrat, kam tady tohle dám a ono mi to začne dělat číslo. To znamená, že on hodí pětku a hodí to tady někam sem. Cílem je mít více, než má on. Bohužel mi padla jednička, takže to je pěkný trapas, já to hodím de facto kamkoliv. Nicméně je tady pár záležitostí, jako třeba, když hodím číslo, které už je,
tak já můžu zdvojnásobit. Co znamená, kdybych hodil další čtyřku, tak v tomhle sloupci bude 16. A stejně tak, když on hodí číslo, které já už mám, a dám jeho do protějšího sloupce, který já už jsem nějakým způsobem začal zaplňovat, tak mi smaže ty moje. A to je velmi zajímavé, takže my musíme taktizovat, je to pořád o štěstí. Takže co já udělám, já tady dám další jedničku a zdvojnásobil jsem jedničky, takže není to zase žádné velké číslo a doufám, že mi ty jedničky smaže, udělala by mi tím velkou radost. Máme trojku, dáme ke trojce a bum, máme 12. 3x3. Jak to, že mám 12, že mám dvě trojky, co to je za matematika? To mám trojku plus 3x3? Nevím. On má tady pětku, takže já dám tady svoji pětku, smažu mu tu jeho a mám mnohem více, než má on. Máme teďka 20 jako 17. Smazal mi moje jedničky, to bylo výborný, protože já mám teďka spoustu nových slotů. Já mu smažu tuhle jedničku, tuhle mu nechci mazat, protože tady má 4 a 6, byl bych velmi rád, kdyby tady nekombinoval nic velkého. Takže pojď nahodíme tady nějakou srandu, dvoján. Dvoján, to jsem možná měl toho dvojána tady nechat, protože teďka, přesně, no tak to jsem vyměl, to jsem aha! S bohem dvacítky, takže to 5x5, minus 5, jak se to počítá tady tohle? Já nemám nejmenší tušení, jak tohle funguje. Nevadí. No a teďka hra končí v momentě, kdy zaplníme všechny své políčka, nebo aspoň jeden z hráčů. A to je super, že jsi mi to tady uvolnil, to ti moc krát děkuju. Máme jedničku, já mu nebudu definitivně uvolňovat tohle, já dám zpátky tady tuhle jedničku a už máme tady jen dva hody, pokud mi to nesmaže. Vypadá to, že mi to nesmaže. 27 k 29 právě prohrávám, to není moc veselé. Takže uvidíme, jak to půjde. Smazal mi. Dobře, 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 dobře. Pojď hodit nějakou dobré číslo. Nehodili jsme dobré číslo, ale má tady dvě čtyřky. Já tady hodím čtyřku. Zatleskám sám sobě, protože teďka mám 33, on má 14. Ale ne. Tak, ale teďka, dámy a pánové, jestli se koukáte u stojícího stolu, tak si ho sesuňte dolů a sedněte si. 20. Bum. 45. Máme trojičku a on už mi ji nevyblokuje, takže v podstatě teďka bych chtěl vidět, jak by mohl vyhrát. Já mu vezmu tu šestku, moc rád mu ji vezmu. Jak vidíte, ta hra je velmi jednoduchá, ale je v ní překvapivý element nějaké taktiky. Takže tady náš poslední hod, dokonce dvojnásobíme dvojky, tada, 68 30, vyhráli jsme a je to super. Tenhle cápek je v podstatě ten nejprvnější z prvních, takže je to úplně největší přítěl, ale možná časem najdeme někoho jiného, kdo by si se mnou chtěl zahrát. Ale teď zpátky do základny klubu přátel Česneku, protože, dámy a pánové, aktuálně nás čeká výlet a nebude to nějaký výlet, protože my jsme zabili hlavního záporáka. A ten je mrtvej jako žádný druhý. Počkej, máme jenom 5 postelí, možná by bylo od věci postavit další, ono se mi hlavně dvě rozbily. Musíme postavit nějaké fakt pořádné věci. Musíme nazbírat dost dřeva. Půjdeme po dřevu, protože když oni nemají kde spát, tak jsou strašně nešťastní. Já můžu udělat ještě jednu věc a to je provést nějakou tu modlitbu. Vítejte, vítejte, vítejte. Ale pan rybí pomalec, tož to je. Výborně, dejte mi více, bude to stačit, máme 15, super, takže si můžeme dát další. Tady máme Inquisitor, can hold, to je super, to je super, to znamená, že já můžu udělat další spell. A na spely, dámy a pánové, já si vážně užívám tady tyhle věci, protože, a dokonce se nám otevřel další rank, protože ty spely jsou fakt moc fajn. Některé jsou úplně ničemu, ale většina z nich dobrá. Zároveň můžeme teda provést možná nějaký rituál, protože jsme nazbírali kosti. A můžeme provést rituál, že někoho zabijeme. Ježišmarja, tak já to udělám, ale budu se u toho... A nebo ho povzneseme. Já ho zabiju. A zabijeme, koho půjdeme zabít. Takže. Ententiky, počkej, já to musím udělat náhodně? Ne, já to můžu udělat takhle. Zabijem někoho, kdo nemá vaše jméno, co znamená Slaveveník, Jumr, Lepek. Lexus Khan, ten tady je, takže ten první, koho jsme měli, tady ten rostomilec, je level 3, takže nám toho dá hodně. A je mu 37 let, což už je vlastně jednou nohou v hrobě, takže já mu jenom usnadním ten proces. A on úplně, tak mě obětujte, však to přece nevadí. Jo! Ježíši Kriste! Tady není nějaký humánnější způsob, jak to udělat. Jsme získali fakt hodně tady těchto modlitabiček. Takže to má velkou radost a taky nějaké kosti, no nevím, kam jsem ho teleportoval. Nicméně jsou všichni happy, mě se líbí, jak tahle hra je vysoce pozitivní, to je absolutně fantastické. Takže přišli jsme o hromadu kostí, získali jsme teda nějakou tu, už nemáme problém s bydlením, to jsem taky hezky vyřešil. A teď už nám zbývá nic jiného, než opravit, vlastně už nemáme žádnou další věc. Ok, takže nebudeme opravovat nic. Jdeme na misi! Tak jak jsem teda říkal, my už jsme zabili, dámy a pánové, našeho zlého, přesně tak, lešího, to byl ten první boss, byl poměrně easy, v podstatě to bylo až podezřele easy, no a my teďka můžeme vstoupit do tady této zóny, protože máme 7 followerů, to mám radost, že jsem nezabil toho, já jsem měl ještě jedno navíc,
a můžeme jít do nové zóny. Tam jsem vůbec nebyl, nemám nejmenší tušení, co mě tam čeká. Bylo by zajímavé, kdyby týr zbraní, který získáváme, byl vyšší, protože teď jsem získával až týr 5 maximum, 6 jsem neviděl. Takže kdybychom se v téhle nové zóně nějakého podzimu dostali do týru 6. Anura. Ty vole, to je skoro jak jedna bohyně z mojí knížky, co to je? To já ale nesouhlasím. Takže, ale ne. OK, tak tady máme drápky. Tyhle drápky jsou fajn, jo. Ne, nejsou. Tyhle drápky nám v podstatě umožní to, že budeme dávat jeden slabý hit, druhý slabý hit a potom ten poslední dá fakt velkou perdu. Jenomže něco tím trefit je úplné peklo. Jedna, dvě a pak třetí plask. No, to chci vidět. Pak tady máme spell, Ichor, což je ten poison, ale budeme hledat ten na nový, protože tohle není úplně optimální. A budeme se koukat, co tady máme za nové nepřátelé. Dobrý den. Tohle je teda ten nový bosan, po kterém půjdeme. Jmenuje se Hackett. Jak se opovažuješ, zabil jsi mi bráchu. Lepek CZ, počkej, co? Kde to jsem já? Počkej, on mi ukradl lepka? Takže jsme teďka bezlepkoví? Máme bezlepkovou dietu. Hej. Tak to ne. Dobrá, jdeme na věc. Máme tady nové nepřátelé, v to jsem doufal. Dějte se na to, jak je tahle zbraň hloupá, jak já to nemám rád. Já první příležitosti budu hledat něco nového. Aby jsme měli zbraň, která nestojí úplně za starou pačkoru pro boha živýho. Ale budeme používat ten náš poison, který dává super perdy, jak říkám. My máme teďka, au, poison pozor. Máme teďka celkem hodně těch speciálních kapiček krve na sesílání magie, nebo těch kladeb, jak se tomu tady říká. Takže určitě bych se nebál toho využít. Pozor na tohle cápka, ten má buff poisonu, co znamená, že když ho jednou hodí tady poison, naštěstí nechat se poisonout je celkem složité. Člověk to musí stát poměrně dlouhou chvíli. Ale není to žádný horor. Možná, dámy a pánové, v dnešním videu se stane magie a já objevím kouzlo tady těchto zbraní. Myslím si, že ne, ale už se staly divnější věci. Nejspíš opravdu ne. Tak, co pak tady máme? Půjdeme tady doprava, já cítím, že tady bude něco dobrého. To je nějaká velká mapa, ne? To jsou noví kostlivci. Wow, on mi dal med. Hodíme vám tady tuhle srandu. Dejte si poison. Dejte si poison, je zdraví. A zlatá bedna. Trrr, a dostali jsme nový blueprint. Máme vlajku houbovitou. Ok, kurňa, tady je unlocku, já se nestačím zírat. Já jsem ji ani nestihl postavit, já už jsem si hodně onemkl. A pořád nic? Co je tohle za šnečka? Co tohle bylo za šnečka? Ok, jdeme dál. Takže tady máme další zónu. Tím pádem tady nepůjdeme, půjdeme se podívat do té druhé. No a jak jsme říkali, budeme se snažit získat nějaké to dřevo. Ono si říká, Testero, tak pokácej tohle dřevo. To dřevo nepadá, dřevo padá jenom v určitých lokacích. Takže mrkneme se, co je tady. A je tady kartář. Tak se pojďme podívat, co za kartičku. Máme tady teleskop, to je celkem příjemné. A 20 more damage during day. Já nevím, jestli je den nebo noc, já si vezmu teleskop, protože mě nebaví chodit furt dokola. Já mám mnohem radši, když vím, co a kde. A on je taky den. Jak tak koukám, tak ta noc je fakt jenom chviličku, takže ten 20% bonus je v podstatě permanentní. Měl jsem si to vzít, no co už mám s váma dělat. Takže půjdeme do další zóny a budeme taky hledat, jestli tady čirou náhodou není. Děj se dřevo. Dřevo nebo náhoda? Půjdeme do dřeva. Půjdeme do dřeva, mě by vážně zajímalo i. Ano, a dokonce houbu jsme tady pozbírali. Bedínka, hromada dřeva, to budeme ale hodně stavět teďka z tohle. To budeme ale stavět vysoké paneláky. Tak, a jdeme na bose. To nebude ten post, tohle bude ten jeho nějaký ten první přisluhovač. U předchozího jsme potřebovali celkem 4. Takže uvidíme, kolik jich budeme potřebovat. Bajdové, přišel jsem na to, co dělá to, když to rozbijete. Když toho bose zabijete, tak tahle věc se nepostaví znova, ale vznikne tady portál, abyste toho bose mohli zabít ještě jednou, kdybyste potřebovali. Takže teď už víme. Žabáci jsou celkem v cajku, popravdě. Čekal jsem, že budou mnohem horší. Tak, no pojď. A máme teda daleko, takže vidíme přesně, co se děje na té mapě. O bože, to je fakt moc fajn, to mám velmi, velmi rád. Takže pozor, proč jsou tady na zemi tyhle placičky, co to znamená? Tam ho spadne kámen, už to vidím. Nebudeme u toho stát. A nebo budeme? Můžeme se otužovat, já jsem nedávno taky četl článek o tom, že když se člověk vystavuje chladu kontinuálně, tak nakonec se stane rezistentní vůči chladu. Myslíte si, že to bude fungovat i v rámci kamene? Ah! Ok. Traitor's Razor. Kurde, ale ty díky jsou moc fajn. Tady tohle ale je taky super. A tohle je taky bomba. Vezmeme si nicméně tu díku, protože byť ty čepele, už jsem se trošku naučil, jak se s ním hraje, tak pořád je to lepší než cokoliv jiného. Tady tyhle díky jsou fajn a to je poslední kombo toho útoku, je taky super, když se dostane člověk do chvíle, kdy může opravdu použít. A hlavně, počkej, tohle konečně zraňuje i ostatní. Moment, já jsem to chtěl vyzkoušet. Tak nevím, jestli jsem byl moc daleko nebo co, ale zdá se, že jsme to vyřešili.
Tak, co pak tady máme? Sekirku. Hele, já jsem se popravdě řečeno naučil s tou sekirkou celkem hrát, já vám to ukážu. Mohl jsem s tím panem vzít cokoliv jiného. Vlevo máme nějakou těžkou místnost a tady vpravo máme kostlivce. Se sekirkou se fajn bojuje tak, že v podstatě rolneš. Zabije ho to nebo ne? Počkej, to musíme zjistit. Zabije ho to. Sekneš a rolneš, sekneš a rolneš. Je to velmi monotónní taktika, která občas vyústí v to, že dostane člověk damage, ale ve finále to funguje vážně moc hezky. A dost dobře to funguje i na bose. Tohle byla by the way celá noc, kterou už máme za sebou, takže těch 7 vteřin jsme možná si vážně mohli vzít ten damage na celý den. Nedá se nic dělat. Tak, Gaschen? OK, máme tady teda prvního bose. Uvidíme, co dělá. Střílí hromadu střel v jednom rozmezí. Vejce, musíme zničit. Odmítám ho nezničit. Nezničil jsem ho. Počkej, žáby se přece kurňa nelíhnout vejc. Což to je za anachronismus? S tím já teda nesouhlasím. Střílil jsem to? Perfekt. Hodíme tady sliz, hodíme tady další sliz. A nebudeme se nechávat zraňovat, ne? Vajíčko, poison, ples. Žádné takové. Pěkně, pěkně, pěkně. Tohle bude nový follower. Ale tak já jsem to... Počkej, já mám jeden život. Moment, moment, moment. Musíme takticky. Já jsem Pepega. Ježíš. No tak, ale takhle na konci umří. Mu zbyl jeden život nebo kolik. Nic můj nevadí. Můj tatíka mi řekne, hele, to bude v pořádku. Poplácám je po rameni a zkusíme to teda ještě jednou. No tak jsme doma, ale smutní. Twitch chat může decidnout můj fate, zajímavé, vzhledem k tomu, že aktuálně nestreamuju. Nicméně to tady funguje, můžete hlasovat, to je moc fajn, můžete si vybírat jméno, můžete si vybrat dokonce vzhled toho, jak bude vypadat váš přeživší a hlasovat o tom, co bude dál. Velice se mi to líbí. Nicméně já teďka budu, co je? Co pak? Velký lídře, dones nás více kamene, ne? Donesu. Máme tady teda quest, který můžeme splnit a můžeme postavit Lumberyard. Tyhle, to je hromada questů, co mi tady děláš. Nicméně, díky tomu, že máme teďka spoustu dřeva, tak já ho využiju k tomu, abychom upgradeli ty naše budovy, protože to je super, ty je můžeš postavit jenom na místě, kde už jsou postavené ty postýlky, takže to je vysloveně upgrade, úplně bomba. Takže poupgradeujeme tohle, necháme poupgradeovat i tohle, oni to udělají časem. Máme hlad, uděláme nějaké pořádné jídlo, ale uděláme nějaký mega chálek. Uděláme třeba tady tuhle rybu, uděláme ji tolikrát. A teďka musíme trefit ten velmi složitý quick time event, který jsem ještě nikdy nepokazil a doufám, že to tak i zůstane. A je to tak, máme hromadu jídla. Já můžu ke všem těm svým přistolovačům přijít a dát jim buď to dárek, nebo jim můžu dát nějaké to požehnání, ono když dostanou level, tak já dostanu odměny. Tady vidíme, že Joomer, to je jeden z těch lidí, kteří jsou tady nově, tak já mu můžu dokonce dát dárek a tohle by mělo znamenat increase their loyalty, to ne. Já mu dám tady tohle, on bude strašně epic, když dostane náhrdelník, dokonce ho bude i nosit, což je dobré, to většinou se nestává, když dám někomu dárek. Pozbíráme tady oddanost a jdeme to zkusit ještě jednou. Trošku si tady vyzdobíme, to tady nevypadá úplně trapně. Uděláme si tady takovou hezkou cestičku, širokou cestičku to musí být. A následně ji teda povedeme tady. Ona musí být minimálně asi dvě široká, aby se to tak hezky spojilo. OK, dvě. Takže tu hlavně necháme na tři a tady tuhle budeme nechávat na dvě, ať nám to nebere tolik místa. Vypadá to celkem dobře. Napište do komentářů, dámy a pánové, jestli modní policie to tady zvládá. Já myslím, že to je celkem psycho. Jo, vypadá to celkem dobře. Jo, to je celkem v pohodě, podívejte se na to. Co vy se tady hádáte? Nechte toho, nebo vás popravím, už jsem toho schopný. Dobrý, dámy a pánové, jdeme na další run. Počkej, co to tady jako má být? Co to jako má znamenat tohleto? Nenechej svoje followery odejít příliš daleko, možná budu mít hlad, můžu si koupit tady tohle. Ten týpek se jmenuje Termometr. Tak já za něho zaplatím 50 peněz. Je, yeah, ty jsi mě zachránil. Tak, zpátky do bejsky. To už nedělej, ne? Úplně. A jo, mě tady prostě bude vydírat. Nicméně to je dobré, protože máme teďka nového followera, takže jako bych ten předchozí run zvládl. A aby nám už něco dělal, tak já ho teda indoktrinuji. Dobrý den. Fantastická záležitost. No a teďka ho pojmenujeme přesně podle někoho. Kdo je tady opravdu dlouho a to je... My jsme měli teďka někoho, kdo byl krátce a teďka někdo, kdo je tady 34 měsíců. Terunka. Terunko, děkuji ti mnohokrát za tvé dlouholeté členství. Je to naprosto neuvěřitelné a jakožto odměnu dostaneš něco naprosto cool, budeš, to je jasné, to je nějaké škaredé, to se mi nelíbí. Králíček! S tím jsem OK. Jseš silná, ale jseš skeptik. Proč tady máme všichni skeptiky? Terunko, co bys chtěla dělat?
Zkus mi napsat do komentářů, jestli to pak ještě můžu změnit. Já bych byl rád, kdyby pomáhala se stavbou. Dobrá, teďka jdeme na tu misi. Doufáme, že nás nikdo už nebude skemovat. Oh my god. Začínáme dobře. Se sekírkou na týru 4 a se zbraní Death Sweep. OK, takže to budeme vyzkoušet, co to dělá. Uděláme chargeovací Death Sweep. Blesk! To ale dává pěkný damage. Tohle bude dobrý run. Tohle bude hodně dobrý run. Tohle bude dobrý run. Podívejte se na to, máme dalšího konverta. Pojď k nám, budeš těžit dřevo a nebo tě sežeru, nejsem si úplně jistý. Tohle bude dobrý run. Viděli jste ten mocný útok, to pravé tlačítko? Pěkně jsme to dopali. Tak počkej. To pravé tlačítko mě ale hodně baví, ale tohle taky dobrý. Ne, necháme si pravé tlačítko, necháme si ten deadly sweep, nebo co to je. Protože ten jak, když dostanu hromadu nepřátel na jedno místečko, tak nastane velká hitparáda. Tak, jdeme na to. Zkusíme to teda ještě jednou, tentokrát to zkusíme nepodělat, jo, věřím, že to dopadne dobře. Musíme si dát jenom pozor, kam on skáče, protože to dává hnusný AOE damage. Jinak by to mělo být snad v cajku a tenhle plivanec. To bude v pohodě. To bude dobrý run. Já tomu věřím. Je dead. Zvládli jsme to, dámy a pánové. Podívejte se, koho jsme to tady vysvobodili. No ale tak to je roztomilé, to se mi líbí, já nevím, taky chrchlý muž. Dobře jsme to zvládli. Tak, teď si můžeme vybrat zlato, náramek, anebo follower form. Já si strašně rád odemykám ty nové věci. Takovej, dívej se na to, máme Pepeho. Tak a samozřejmě bedínku, plnou věcí, máme nový tablet, takže můžeme provést novou doktrínu, no co víc si přát. A teďka to nejdůležitější, kolik se nám otevřelo? Čtvrtina, takže každý musí potřebovat jenom 4, tak to je fajn. Já si myslím, že to bude zase třeba, víš to, 4, 12, 59. Mám takové tušení, dámy a pánové, že můj bůh chce, abych provedl oběť. Já můžu provádět oběť tím, že prodám své věci. Díky bohu, já jsem si myslel, že budu muset obětovat nějakého svého nosánka. Takže pozbíráme další devotion, odemkneme si, z největší pravděpodobností si odemkneme, počkej, co jsme to tady měli, tohle máme, já bych hrozně rád udělal ten Lumberyard a Stone Mine, protože to jsou věci, které jako já konstantně nemám, takže mít tyhle věci permanentně odemčené, které by nám sbíraly něco, to by se mi velice, velice líbilo. A dokonce máme tier 3 odemčený, co je tohle, Refinery. Hej, ty vole, tahle hra prostě neskončí být dobrá. Já ani nevím, jestli tohle je už všechno, jo? Jestli tady jako nebude ještě nějaká další část v rámci tohohle dema, potažmo dema, které já hraju tu influencerskou verzi. To je jedno. Takže, dámy a pánové, další indoktrinace. Tebe pojmenujeme po někom, kdo je tady chviličku. Nebo respektive, kdo to obnovil nedávno. Tohle bude X-Nikolet. Nikolet, ty budeš liška, to se mi líbí. A ty seš důvěřivá a materialistická. Gratulace. Jsou super traity. A vzhledem k tomu, že seš důvěřivá, tak budeš důvěřovat i přírodě. No a pak tady máme dalšího, kterého teďka dáme někomu, kdo je tady tak zhruba ve středu, jo, kdo je tady dlouho. Tenhle se bude jmenovat Pishinger EU. Ten nickname jsi vybral sám, jsi nemocnej, cynický, ale... Nevím, nechci to vědět. Fantazie, ty proč budu se cekat hodně dřeva? Já tím pádem postavím ten Lumber Mill, já budu doufat, že to bude ten Lumber Mill sloužit jakožto... Ano, follower will generate dřevo. Kurde, ale já budu potřebovat nejdříve dřevo. Budeme se podívat tady k rybářovi, jestli tady za A nemá nějaké nové ryby a za B, jestli tady není nějaký strom, který jsem ještě ne... Ano, dokonce dva, podívej na to. Se bude velmi hodit. Tak, nějaká velká ryba, co tady máme? No, moment. Pojď, ta velká. Jo, přímo ta velká. Pěkně. Opatrně, ta se to šumera, ta zdoruje. Potřebujeme tu velkou. A potřebuji oktopus, to je ona. A potřebuji ještě tu další oktopus, což je squid, nebo jak se mu říká. Chyce. Nějaký malý paznecht. Tak vem to, to seš nejblíž. To vzal takový malý pištroň. Až k tomu fištroň. No Berto, ty jsi nějaký neprůbojný rybák. Alexander, bože, no nevadí. Tak teď to zvládnem, dělej, teď je nejdál. No, výborně, konečně jsem musel hodit přímo do rybího chřtánu. Tak a buď něco, co ještě nemám. Zase oktopus, už to je. Chceš ještě další oktopus? Ne, chceš squid? Jaký je oliheň? A lobster. Já jsem nedávno měl poprvé lobstra a byl smažený v tisíčku nohoši, teda jako to bylo dobrý. Postavíme ten lumberyard, to si myslím, že bude nejdůležitější věc, kterou jsem kdy postavil. Protože tady se bude teda těžit dřevo, dáme to někam bokem, ať je to přírody. A postavíme ještě něco dalšího, mám ještě něco, můžu postavit další pole, ale tak to je všechno. Budu muset četřit peníze na, co je za questíček tady? Trolík, díky ti moc krát. Jo, on mi už měl hotový. Je, on dokonce level upnul a teďka exploduje láskou.
kterou já samozřejmě sežeru, protože to já takhle většinou dělám. A dostali jsme další tablet, pěkně. Stavejte, stavejte rychleji, potřebujeme dřevo. Tak, a oni teda budou tady sekat. Budete sekat? Sekejte, nebo vás se sekám já? Moje kosti křupají. Co za problém? Trolík has reached old age. Trolíku. Tak to je, vole, včera si, jak kdyby ses přidal, mi to připadá. Když jsem tě držel v náručí, on už je senior. No, tak to musíme ještě stihnout minimálně jeden tady posvátný rituál, možná ho obětuju. Tak a my se můžeme teda odemknout Vampiric Weapon. Vampiric Weapons a Bane Weapons. Poisoning and... Oh, ty vole, já prostě nevím, co mám říkat. Říká, chci všechny tyhle věci. To zní absolutně zábavně. A teďka můžeme teda Vampiric zbraně, které budou z největší pravděpodobností. Lala. Co kdybych někoho obětoval a odemkl si to rovnou? Trolíku? Co kdybych... Počkej, tak uděláme v první řadě nový zákon. Ten nový zákon dáme, že musí to být něco, co je tematické. Ano. Ano, já si myslím, že když umřeš, není to konec. To je důležité, abych to lidem říkal. Můžeme udělat rituál, který nám umožní oživit mrtvé. No tak to je super. To je mi jedno. Můžeme oživit mrtvého. Takže trolíku, myslím, že to padne na tebe. Naštěstí máme cooldown. Na to, abychom někoho porazili. Takže to teďka dělat nebudeme, možná obětujeme někdy někoho jiného. Ale všichni jsou strašně happy z těch hrůzných věcí, které my tady děláme. Na... Tak ale... Slave... Počkej, on tady umřel a někdo se z toho poblil. No já se nedivím, kdo to je? Jumer umřel. Ale ne. Ale ne. Můžu sklidit maso? Oni všichni, no to snad ne. Dobré. Oni všichni, šéfe, co jste to, jako my vás máme rádi, ale tak z toho by se poblil i kůň. Já, tahle hra je parádička. Dámy a pánové, hra Cult of the Lamb. Já vám vřele doporučuji, až ta hra vyjde, si vážně vyzkoušet, je moc fajn a vážně, jako já se furt usmívám, když ji hraju. Pokud máte zájem stát se členy našeho gengu, tak se přijďte dneska v 17.00 až 17.30 na Twitch a kdokoliv z vás, pokud to teďka už bude fungovat, bude moc připojit, přesně tak, jako třeba tady náš milý Veník. Děkuji vám mnohokrát, pokud máte zájem o další video z téhle ovečkovité hry. Tak mi definitivně napište nějaký kultistický komentář. Mějte se naprosto krásně a zatím čau.